jak na to. A dobrá rada není ke škodě, je totiž neděle a celkem za to. Jde o to hlavně zůstat v pohodě. Jak na to? Nazdar kamarádi, tak vás vítám u dalšího dílu Jak na to. Nyní jsme se rozhodli dělat muziku na naší krásné kůlně. Budeme k tomu potřebovat kladívka, vrtačku, několik vrtáků a pár šroubů s hřebíkama. Nejdřív si ukradneme plechy na kovošrotě, přitáhneme je, začneme je skládat, narezávou střechu, až jsme líní to sundávat. Jo, a to je právě ta vychytávka. Hezky nám to ubývá. Klademe to tak, jak to jde. Tohle to zrovna nejde, ten se nám nehodí jiný. Tak, tenhle. Tenhle ten sem pacuje jak prdel na hrnec. A pane mistr, jak to přijde tam uchytit? Přijde to uchytit úplně jednoduchým způsobem. Páč už se zlábal všechny vrtáky, tak mě nezbylo nic, než takovýhle giga hřebíky. Druhý pokus. Není to jednoduchý, hoši. Hančo, no chce giga hřebík. Když to takhle nejde, tak mi vybere giga hřebík, jo? Vidíš, hele, tak a to je teprve ten správný průměr. Ten tam půjde. Vidíte, kamarádi? A je to. A je to. Jak na to? Děkuji na to, že to je pejme. To asi z toho vystříhnu jenom takový to nejdůležitý. No, to z toho vystříhnu. Nemohnu potom. Takže takhle to vypadá, když Jára řekne a je to. Sám kameramán musí. No a teď a je to. Kamarádi, musíte si umět pomáhat.